Ahoj lidičky, čau. Ahoj, zdravíme po ránu. Nacházíme se... Po ránu. Už je 10:45. Ale tady je ráno. Nacházíme se ve vesničce opuštěné ve Beneguéře. Našli jsme si tady takový krásný vigvamek pod stromy. Tady jsou jediný tři velký stromy. Tady jsou jediný tři stromy, no. Jinak všechno je to holý. Tak tady jsme se zakempili. Máme úžasnou podestýlku. Listí. Několik roků to listí není sklízený, takže postýlka je úplně báječná. No, udělali jsme si tady ohýnek, ohříváme si vodu. Už čajíček už jsme vypili, teď čekáme, až přijde Pepa, až se zbudí. On totiž dneska má docela dobrý spaní, šel tam někam do zběrného domu. To je totiž slovíček lidičky, který 8 let žije na Kanárských ostrovech jako poutník po různých jeskyních. A zná to tady už jako svoje vlastní boty. Všechno tady prošel, zkoušel a je to zvláštní človíček, ale úplně skvělej. Takže jsme s ním udělali jeden trip třídenní, tak nám ukázal nějaké věci, kde se dá hlavně sehnat voda, což je důležitý na to, aby člověk mohl být třeba 3-4 dny tady v terénu, protože tahat sebou vodu na 4 dny je v podstatě nemožný. No a tak si tady hovíme, už jsme tady druhý den, byli jsme na krásné pláži, jeden den, teď odsud a už tady spíme druhý den. No a teď se vracíme zase do města, abychom udělali nějaký záznamy, zápisy, trošku si odpočinuli. No a zase vyrazíme na nějaký další trip. Ale je to tady skvělý. Vidíte, že jsme tady v tričku v 11 hodin a to jsme pod strmama. Je tady přes 20 stupňů určitě. No teda a... já jsem ještě v noční, protože jsem se dala do sepisování, píšu deník, takže jsem se dala do sepisování a zapomněla jsem se ještě převlíknout, ale do sluníčko už jsem docela jde, takže za chvilku se budu převlíknout. No abyste věděli, co budeme vařit. Ukáž, Evi. Víte, co budeme vařit za dobrotu? To je taková kanárská specialita. Zaprvé tam dáme sušený mlíko. Milak. A za druhý, tam dáme Gofio de Trigo, což je jeden z kanárských, nebo jedna z kanárských specialit. Je to vlastně taková jako mouka. Je to zrno, které je upražené předtím, než je pomleté. A prý má to vynikající chuť, nevíme, ještě jsme to nejedli. Spoustu minerálních látek to má. Je to bohatý na vápník a na hořčík, což potřebujeme, hlavně ten hořčík, protože to dostává za naše těla. No a až se s námi někteří z vás vypravíte na Kanáry, aby jsme vám zase my ukázali, co jsme tady všechno prožili a ty místa, které jsou úžasné a nádherné, než je zničí turismus, no tak si možná s náma dáte Gofio de Trigo. Uvidíme. Takže mějte se báječně. Mějte se krásně a my vám pošleme zase nějaké fotečky a... Určitě se brzo uvidíme a třeba se uvidíme společně i na Kanárech, na nějaký výpravě. Protože tady je to bezvadný, našli jsme spoustu nádherných energetických míst, kde jsme si bubnovali na šamanský buben a je to prostě to, čo. Tak se mějte krásně. Čau. Ahoj.